Rozhodli jsme se zopakovat historický pokus, ve kterém budeme měřit rychlost zvuku ve vzduchu. Inspiroval nás Mersenne, kterého již v 17. století napadlo vystřelit z děla. Místo děla použijeme světlice. Pojďte si bouchnout, jak náš pokus dopadne. Jak je možné, že rychlost zvuku můžeme takto změřit? Je to díky tomu, že rychlost světla je obrovská, takže záblesk vidíme v podstatě ve stejný okamžik, jako v místě výstřelu. Zatímco zvuk nám dorazí se zpožděním. Jak ze zjištěných údajů dokážeme zjistit rychlost zvuku? Jednoduše. Zvuk urazil 1620 metrů za 4,8 sekundy. Když tedy tuto vzdálenost vydělíme časem, získáme rychlost. Po dosazení do vzorce nám rychlost vyšla přibližně 337,5 metrů za sekundu. A jak jsme změřili vzdálenost a čas? Vzdálenost jsme určili přibližně z mapy, což nám nijak závratně naše řešení neovlivní. Pro změření vzdálenosti můžeme také trasu odkrokovat nebo změřit podle GPS. Časový rozdíl mezi zábleskem a zvukem exploze můžeme určit přímo z videa a proto čas nemusíme měřit stopkami. Z rozdílu zjistíme přesnější čas, za který jsme explozi slyšeli, a můžeme nový čas dosadit do vzorce. V tomto videu jsme měřili rychlost zvuku přímou metodou, ale rychlost zvuku jde měřit také nepřímou metodou, ale to si ukážeme někdy jindy.